Já myslím, že asi všichni cítíme, jaký význam má hudba vůbec v našem životě. Bez hudby by člověk byl velice chudý. Tam se dá mnoho vyjádřit, mnoho prožít. A tak, jak člověk do hudby vkládá, tak taky hudba jeho obohacuje, formuje, někam směřuje. A jestliže hovoříme o varhanní hudbě, tam aspoň v našich zeměpisných šířkách a délkách máme spojenou varhanní hudbu velmi často s hudbou duchovní. Cítíme, že varhanní hudba, protože se taky rozvíjela většinou v kostelích, se rozvíjela v určité atmosféře, v určitém vztahu. Patřila nějakým způsobem k liturgii. To znamená k okamžikům, kdy člověk oslavuje Boha, k okamžikům, kdy člověk se setkává s nejvyšší hodnotou a kdy otvírá srdce. A to myslím, že je nějakým způsobem v té varhanní hudbě vždycky vidět. I v té, která je trochu, která už není přímo komponovaná pro liturgii. Ale neznám varhanní hudbu, která by se nedala v kostele hrát. Myslím, že u každé varhanní hudby, i té, říkám, nebohoslužebné, je vidět jakási hloubka, jakési posvátno. A to si myslím, že by nemělo člověkovi nikdy chybět. V církvi známe cestu odpuštění a smíření, ale to ještě není úplné uzdravení. Ono je potřebné, aby i to, co je odpuštěno, co je smířeno a kde se lidé domluvili, aby se ještě zahojilo. A já myslím, že hudba, zvlášť hudba duchovní, hudba varhaní, je takovým balzámem na duši, který pomáhá uzdravovat i to, co v člověku zůstalo nějak nedoléčené či zraněné.
Bylo by dobře, kdyby toho lidé uměli dobře využívat.